Уривок про приправу на лекции, праце Рабаша, другий свазок, что очековать от сатканий приател, другий свазок. Главное, что потребует человек, чтобы зискал приятеля, это працовать над лаской к ближнему, потому что дики тому будет вгоден ласки к Створителю. Нет смене, приятели, мусим за собой повидать о великости Створителя, потому что в той мире, в которой человек цити великость Створителя, в той мире я способен анулировать себе перед Створителем. Takže pokud přátelé povídají oni o velikosti Stvořitele, dostávají tím přání anulovat sebe před Stvořitelem, protože začínají cítit touhu a silné přání spojit se se Stvořitelem. A je nutné pamatovat, že pokud přátelé chtějí rozkryt velikost Stvořitele, musí se vždy nacházet ve stavu víry nad rozumem. Vysvětluje se to tím, že Stvořitel je výš než člověk, je schopen si představit ve svém rozumu. A je zapotřebí říct, že Stvořitel řídí světem pomocí lásky. Pokud člověk věří, že Stvořitel má k lidem pouze dobré přání, začíná pak milovat Stvořitele. Pokud až přichází ke stavu, miluj svého Stvořitele celým svým srdcem a duši. A tohle člověk musí dostat ode svých přátel, protože rozkrytí velikosti záleží pouze na společenství. I není možné jednomu člověku tady ničeho dosáhnout. My se s vámi nacházíme v zvláštním stavu, ve stavu ke Stvořiteli. Pokud se s ním spojujeme nějaké naděje díky našemu egoismu, jako každý člověk v tomto světě, je to normálně. Každý věří, že člověk je dobrý a posílá nám to nejlepší, i když lidi se trpí, ale je v tom něco, nějaké ospravedlnění vždycky. Vidím, že pro celý svět to není těžké, jsou miliardy lidí. Jsou miliardy lidí, kteří ze všech svých sil věří v vyšší sílu. A jsou připraveni obětovat se kvůli němu. Není v tom žádný problém. O studiu to nejde, oni jsou připraveni odevzdat celý svůj život. Proč? Protože to přichází ze strany egoismu. Oni křičí ze všech sil o důležitosti Stvořitele, jaký jsou tradici mají lidi, jaké úsilí vynakládají kvůli tomu. A my vůbec nemůžeme o něm myslet jako o existujícím, jako o dobrém a to, že přináší dobro, že všechno přichází od něho, vůbec s ním spojit každý okamžik života. A protože to pochází ne ze strany egoismu, a ze strany body v srdci. V tom, z té protikladné formy, ve vztahu k té, jak se chovají k němu ostatní. A proto, aby k němu chovat neegoisticky, a z opačné strany, z altruistické, máme na to tu pomoc, máme skupinu. A tak přes ní můžeme se spojit se Stvořitelem v té míře, které já vkládám, dávám důležitost té skupině. Nakolik moje společnost, nakolik společnost je důležitá pro mě, důležitá pro každého z nás, nakolik každý cítí důležitost skupiny, natolik on dokáže pomoci jí přijít k důležitosti všeho, co ona dává, včetně Stvořitele.
А покуда он споет Творителя с Богом в сердце, пак выходит, что Створитель се нахази увнитрь, в той скупине. А так поступне Створитель се проника в самотного человека, до его Бога в сердце. А тогда мусимо очекувати от нашої скупини. Без того не маємо жодний шанс розкрити Створителя. Поузе споїть Бог в серце зі скупиною. А в споєнні того одгаліться, розкриється Створитель.